Teda, Johanko, ta tvoje řeč na rinku... Promluvíme si o tom, prosím, později. Jo, slyšel jsem všechno. No, taky. Ale já vůbec nevím, co... To jsi přece chtěla, ne? Tvá slova nepadla. A teď lidi zklamat, když za tebou přijde. No, asi má... My? Ku... Pane, jo, ty jsi teda vážně rozjetá. Nech si to a začni vymýšlet, jak to udělat. A co třeba, kdyby Ambrož prohrál? Máma mě vždycky peskovala slovy, jednou to... To je ono, Jindro. Ambrož si musí uvědomit... Já mám ale fůru práce, takže jen... Fajn, pokusím se pomoct. Díky moc, Jindřichu. Zastat... Tak hodně štěstí. Dobrý ráno. Poslala mě Johanka. Požádala mě. Ale... No, Johanka má práce nad hlavu. A navíc, tvůj muž bez tak na ženskou nedá. No, to teda. Spílám mu za... Johanka říkala, že by pomohlo... I ty jeho kostičky se mu už několik... Spíláním ničeho nedosáhneš. Tvůj muž si to musí uvědomit. Kdyby kvůli mně přišel o všechno, co má... Dalo by mu to... Proboha, to ne. Já chci, aby přestal hr... Ne, nebojte se. Cokoliv od něj vyhraju, vrát... Při paně Marii? Nebudu kvůli tomu skládat posvátnou přísa... No, to je pravda. No tak, neříkej mi, že mi nevěříš. Konec konců mě poslala Johanka. Dělám to proto... Ne, ne, ne. Slíbíš? Když myslíš, že... Kde najdu Ambrože? Tady není, protože se chystá na cestu do kut... A pospěš si, říkal mi, že... No... Ale, mistr... Ano? Slyšel jsem, že si. Pravda? Tak musím jet nakoupit. Mám s sebou 10 kop. Aha, jo, takhle. Právě. Čekám. Pámbu, pozdě. Pojď, napijem se spolu, ať ti to čekání... To je od tebe, milý chlapče. Naschledanou. Na zdraví. Ať ti slouží. Ty, chlapče, vypadáš cestovale. V kraji řádila banda lupičů a přepadli... Takže je to pravda. Doufal jsem. Kapitán Bernard to nenechal jen tak. Okamžitě vyrazil... To je dobře. Správně. Připijem na jeho udatnost a na... Jeho zářivou zbroj a zářivou... Tak na to se napiju. Na jeho záři a na jeho z... No. Myslím, že jsem to přehnal. V kraji je teď bezpečněji. V Přibyslavicích severně od Talberku se ukrývala smečka hrdlořezů. Ale zaútočili jsme na ně a... To jsou mi věci. Kdo velel?
To já. Odvážný Jindřich ze Ska... No teda... Odvaha to byl. Ani jeden z nich se mi... Tak tedy na tvoji... Já jsem zasypal... Jojo. A vy... V skutku? No. Ježiši. To bylo s chlupem. Musím si dát majzla. Zikmundovi oddíly zaútočili na skalici. Srovnali hrad se zemí. Slyšel jsem. Ale mnohem víc lidí by zemřelo, kdybych je neval. Dostal jsem šípem do nohy. To jsi udělal dobře. A další věc, na kterou jsi... To zranění pořád cejti. Ano. Ať ti parchanti schoří v... Ať schořej v... No. Něco ti řeknu, Ambroži. Připijeme si na tvoji... Tak už jsme pili až dost. Žena, ta by mě... Počkej. Musím ti něco říct.